V zásadě ve zkratce, že bude řeč o architektuře počítačů a o risk 5 architektuře. V zásadě na tady ČVUT FEL byl vyvinutý simulátor, původně byl, Sakra, se, původně byl pro vyvinutý Původně byl vyvinutý pro architekturu MIPS, ale díky práci vlastně dokonce studentů, kteří architekturu počítačů studovali, tak tenhle ten simulátor byl překlopený, vlastně přepsaný kompletně na architekturu risc 5, která v zásadě, zatímco MIPS dá se říct, že je svým způsobem minulost, tak risc 5 je asi stoprocentně dneska rozhodně v embeddedu budoucnost. Takže dá se říct, že jede to na nějaké vlně a ty, studenti, kteří se učí dneska Risk 5, tak rozhodně získávají něco, co v praxi uvidí a využijí. Ne, že by ten MIPS přímo nebyl k ničemu, je to hezká architektura, na které se hezky učí. Tak nějaké základní odkazy rovnou tady. Jestli někdo chce se mnou trošku víc spolupracovat tady na přednášce, tak ten první ten odkaz, co je ten komparch.edu.chou.cz, je hodně taková jako hodně. Uh, strohá stránka, na které najdete odkazy jak na ten RV SIM, tak najdete na ten QT MIPS, což je ta předchozí implementace pro ten MIPS architekturu a můžete tam zároveň najít vlastně jak zdrojáky, protože to je plně otevřené, to je to plně open source, tak vlastně dokumentaci, jak si to nainstalovat a dokonce, protože to tam je skompilované pro WebAssembly, tak si to můžete přímo ve prohlížeči pustit. Doporučuju na nějaký zkoušení si to rozhodně pustit, podívat se, jak to vypadá. Klidně si jenom podívat na tu architekturu počítače, jak je tam nakreslá v tom simulátoru. V podstatě, co na vás vykoukne, je nějaké takovéhle okénko. A když to v rychlosti proběhnu, tak v prostředku vidíte tu samotnou schéma toho procesoru. To je v zásadě to nejdůležitější, co od toho nástroje bychom očekávali, protože tam krásně uvidíme, jak ty instrukce, co to vlastně ve skutečnosti dělá. Že to není jenom nějaká černá krabička, která vykonává ty instrukce, které mu programátor dá, ale že to opravdu i něco vevnitř samozřejmě musí dělat, aby to opravdu fungovalo a není to nic tajemného ve skutečnosti. Na levé straně v tomto případě je tam vidět kód, na pravé straně jsou rozházeny různé další okna, tak jakož například datová paměť, můžete se podívat, co je v datové paměti, v periferie, terminál, samozřejmě důležitý jsou registry, jsou tam nahoře roztažený a nejdůležitější samozřejmě, co pro vás jako uživatel by bylo zajímavé, je, jak tam na toho nahrát kód, to je úplně levý tlačítko nahoře, vedle něho je vlastně spuštění simulace, případně krokování cokoliv dalšího asi jako postupně pochopíte z té grafiky. Takže jenom jako rychlej úvod, tady jsou další odkazy k tomu, kde můžete ten simulátor získat, dokonce můžete si ho nainstalovat i v Ubuntu Suse a podobně a je tam i ta online verze, která v zásadě asi pro nějaký aktuální náhled je asi ta nejrychlejší, přestože není z dlouhodobého hlediska rozhodně ta nejkonfortnější. Tak, No a proč jsme vlastně vůbec něco takový dlho dělali? Proč tady na čvutu jsme se rozhodli, že budeme mít program, který bude simulovat procesor? Speciálně RISC-V v tomto případě. Ono původně se tady architektura počítačů vyučovala na programu, který se jmenoval MIPSIT. Byl uzavřený, víceméně napsaný pro nějakou prehistorickou verzi, verzi Windowsu což bylo vtipné v tom ohledu, že na Windowsech to tou dobou prakticky neběželo. Jediná šance, jak to tady bylo provozované, bylo ve Vajnu a i tam to prostě velice často padalo, takže rozhodně to nebylo pro ty studenty něco, z čeho si odnesli to nejle, ten nejlepší zážitek. Na druhou stranu, vlastně ten program dával ty základní koncepty krásně před toho studenta a krásně mu ukazoval, jak ten procesor běží. Specificky přesně tohleto jsme očekávali, že bude umět i ten náhradní program, který teda už nebude padat a bude napsaný v nějaké modernější technologii. Takže, a budeme k tomu mít zdrojáky, takže na něm budeme moci nadále pracovat. Takže dokonce moje diplomka byla, že jsem implementoval ten QtMips pro tu architekturu MIPS, tam vlastně vznikla ta základní struktura a všechny věci kolem toho. No a e, od roku 2019 se s tím úspěšně učí ta architektura počítačů tady na Čvutu. Dál e, vlastně letos, dokonce teď dobíhající letní semestr, byl první semestr, kde se přepnulo z toho týmu MIPSové architektury na RISC-V A tohle teda musím dát klobouk dolů panu doktorovi Píšovi, který za to vlastně nese celou zodpovědnost, protože nejenom, že vlastně zvládnul ukočírovat dva studenty, který mu v loňském roce přepsali ten simulátor na Risk 5 ale také zvládnu překlopit všechny materiály li společně ještě s ještě dalším vyučujícím na ten Risk 5 což rozhodně ne, asi cítíte, že když se mění kompletní architektura, není málo práce. Takže to je nějak jako genéze toho programu. No a proč jsme to vlastně vůbec chtěli je, že ona neexistovala žádná moc dobrá jiná alternativa k tomu MIPSITu, takže nám nezbylo nic jiného, než se to vyvinout. Ono postupně se, když jsme se začali v té oblasti pohybovat, tak se nacházely další a další alternativy, které jsou zajímavé. A dokonce některé vznikaly ve stejnou dobu, kdy jsem začínal já psát QT MIPS. Ale vlastně všech, každá z nich je vždycky zaměřená na trošičku něco jiného. Protože prostě někdo očekává, že si odsimuluje rychle ten assembler, takže bude moct psát vlastně emulátor toho assembleru, a nezajímá ho zobrazování toho, jak to je přímo v tom procesoru. Někoho zajímá přesně třeba různé úrovně pipeliny analyzovat ale nebudou v tom keše. Takže jako najít ten, tu kombinaci bylo docela těžké, a i když ty vlastně projekty, dost většina z nich jsou open source, tak začít jakoby měnit tu filozofii toho programu stávajícím vývářem pod rukama není úplně ideální. Takže nakonec jsme skončili s tím, že se skutečně naimplementoval úplně nový simulátor, který v zásadě se osvědčil a v té výuce se skutečně používá. To by byl takový úvod a teď já vás velice rychle provedu vlastně tou risk v architekturu, aspoň teda za začátku, naučíme se pár instrukcí, opravdu minimum, nemusíte se ničeho bát a řekneme si, jak tyhle ty instrukce vlastně v tom procesoru jsou naimplementovaný, jak snadno postavit takový jednoduchý procesor, nebude nijak rychlý, nebude nijak složitý, ale zase zároveň. Takže co od procesoru vlastně očekáváme? Co musí ten procesor v jednom cyklu vykonat? V zásadě on začíná tím, že se musí dozvědět, co má dělat. Co on udělá, je, že si načte vlastně jednu instrukci, jednu, ten, jednu to, to akci, kterou má provést, informaci k ní. Následně musí že jo, vytáhnout takové z paměti podle program counteru, tomu vlastně ukazuje v té paměti přesně, na kterou instrukci se má jít. Většinou si automaticky přitom inkrementuje i program counter na další instrukci, takže pak si přečte další, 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 takhle si chápete, že postupně dokáže proběhnout v zásadě jakoby celý ten váš program instrukci po instrukci. No následně, tomu, co instrukci vezme, to je jenom nějaká sada binárních dát, nějaký jedničky a nuly a musí se do ní podívat, co teda má zadraceně dělat. Tomu se říká decoding. Takže on začne dekodovat tu instrukci. My se podíváme specificky víc na to, jak ta instrukce je vlastně rozložená a jak byste ten decoding tím pádem chtěli navrhnout. Před specificky samozřejmě ta architektura je navrhovaná, jakoby, dá se říct, s takovým stylem, že vy chcete mít architekturu tak udělanou, aby se dobře navrhoval ten decoding. Jo. No a Potom, co musíte udělat, je vykonatý. Takže tam je nějaká aritmetologická jednotka, která například provede uh, sčítání, odčítání, nebo je tam jednotka, která přistupuje do paměti, která vlastně zpracovává nějaký data, které jsou uložené, nebo natáhne nebo uloží data, které jsou uh, v externí paměti někde zvlášť. No, a v neposlední řadě je ten procesor vždycky, než teda jde na tu další instrukci, jak si musí zkontrolovat, jestli díky té stávající instrukci neskončil v nějakém chybovém režimu a nemá místo toho udělat něco jiného. Ať už je to restart procesoru, natažení interrupt rutiny a podobně. A pokud vlastně buď to se skočí do té interrupt rutiny, to znamená, že se změní, ale, nebo prostě se dá na další instrukci, ale tak či tak se prostě pokračuje zpátky k tomu kroku 2, což je získání té další instrukce a vlastně takhle do kolečka ten procesor cyklí a jede si to svoje a vykonává to. Tak k tomu, aby jsme řekli, co je vlastně ten kód, tak asi vás bude zajímat, odkud se vůbec bere. Já myslím, že pro většinu z vás by tohleto mělo být úplně jako jasný, to, že například úplně vlevo tam máte C, uprostřed z C vypadne nějaký assembler, to je, kde my budeme dneska žít, v tom assembleru. A z assembleru vám ten kompilátor vlastně udělá tu binární reprezentaci té instrukce, kterou následně čte ten procesor. No a když vy navrhujete ty instrukce jako takový, že to, co je vlastně ten risc 5 je instrukční sada, která právě deklaruje, jak se ty jednotlivé byty, vlastně ty jednotlivé informace do toho zakodují, tak taky základní informaci, kterou potřebujete vědět, je, jak teda jedna instrukce bude dlouhá. A vzhledem k tomu, že risc je riskový procesor, tak je tam daný přesně, jak ty instrukce jsou dlouhý a musí se to navrhnout nějak, vymyslet. Tady je taková jako rychlá úvaha, kterou já velice v rychlosti proběhnu s váma, že jak se je vlovo ten trouhelní, tak se postupně rozšiřuje. Samozřejmě s každým přidaným bytem znamená, že máte dvojnásobní množství stavů, to znamená, můžete mít teoreticky dvojnásobné množství instrukcí. Ovšem v instrukcích potřebujete zakódovávat i operandy, vlastně s čím pracujete, nejenom co se bude dělat, ale i s čím se to bude dělat. A to jsou většinou registry. No a abyste specificky dokázali například 32 registrů naindexovat, tak potřebujete k tomu mít odpovídající počet bitů, což je 5 bitů. Můžete mít 16 registrů, pak jsou to 4 bity a podobně. No a v základě každá základní operace, kterou si dokážete vymyslet, některé jsou jenom třeba na dvou operandech, typu e, inkrementace o ale i v zásadě ta je vlastně tři operandy, že jo. Máte jeden vstup, druhý vstup a výstup. Takže e, v zásadě potřebujete do té instrukce dát tři registry, ideálně. A díky tomu, tomuhle tomu Vlastně, když si vezmete 32 registrů, tak už musíte mít 3x5 tři, bytů, to je 15 bytů, a představte si, že máte třeba 16 bitovou instrukci. To samozřejmě nepůjde, protože tam budete mít jediný bit, který můžete přepínat na nějakou operaci. To nejde. Rozumně navrhnout. To prostě máte dvě instrukce, které můžete takhle zakódovat. Takže třeba těch 30 bitová instrukce je něco, co tady v tom co v případě dává smysl. Nebo si vezmete třeba například těch 16 bitů, teda 16 bitů a 16 registrů, kde vlastně potom v ten moment budete mít v případě těch třech operací něco jako možnost zakodovat 16 instrukcí. Jak je to udělané v Risk 5 Tam v zásadě jsou násobky 16, takže primárně s čím se budeme tady dneska pracovat, budou při bytové instrukce, protože to je to, co je v tom QTRV implementované, naimplementované, ale samozřejmě asi očekáváte, že existuje už rovnou i 64 bitová architektura, asi očekáváte správně. Díky tomu, že to je v násobky 16, tak existuje i 48 bitová architektura, a ta 16-bitová. Přičemž ta 16-bitová vlastně je speciální případ, je 32-bitový, zredukovaný a obecně, jak byste je chtěli rozeznat, je podle nějakých pravidel, protože když, by jsem přepnul ten zpátky na ten slide, tak za si musíte představit, že všechny ty instrukce musí žít jakoby v tom prostoru těch tom trouhelníku, kde si vy zvolíte ten vršek. A všechny tam musí být a musíte je přesně rozeznat, být schopný. Nesmí se překrývat, jakoby. A to musíte zajistit. Ale zároveň musí být platný, že jo, i třeba v těm 16 bitovém ve jejich instrukcích. To se v Risk 5 dělá podle spodních bytů, kde vlastně, když se podíváte, tak ty byty jsou přesně vybraný tak, aby bylo přesně podle nich možné určit, jak je ta instrukce dlouhá. V případě třeba 16-bitový, tak tam ty spodní byty dva musí být jinakší než dvě jedničky. Těch 32 bytových, tím pádem musí ty dva spodní byty být jedničky a zase ty tři byty nad tím můžou být cokoliv, ale nesmějí být jedničky. A takhle se to kóduje, až se přejde na ty vlastně větší, na těch 64, kde je to trošku odsazený, ale a ta myšlenka je jakoby v zásadě velmi podobná. My budeme pracovat s nějak to takže tohle opouštím. Uh, druhá věc, která nás bude stoprocentně zajímat, budou ty registry. Já už jsem tady vlastně nás rovnou nadspal k tomu, že máme 32 registrů. Skutečně to tak je, tadyhle máme jejich rozpis. Uh, ten, je tady napsáno vlastně, k čemu ty registry i za, v zásadě jsou, což je ten popisek v prostřední sloupeček. Vpravo je i hezky popsáno, kdo se o ně má starat, když se o i funkce. My si tady dneska s funkcemi hrát nebudeme, takže do toho nebudu zabředávat. V zásadě, co pro nás je nejdůležitější, je speciální registr X0. Tenhle ten registr vlastně je vždycky čtený jako nula a když do něj zapíšete, tak se to ztratí. Je to opravdu speciální registr. A ostatní registry pro nás, těch 31 registrů, můžeme považovat za general purpose, to znamená k jakémukoliv užití, přestože ve skutečnosti, když byste spolupracovali s C, tak to samozřejmě takhle nepoužíváte, jsou tam jako de deklarovaný, k čemu jsou. Tak, to by se měli takový jako základní přehled. A teď pojďme se teda zamyslet nad tím, jak ten procesor skutečně jakoby postavit, z jakých prvků je stavět. První prvek, který skutečně potřebujeme, je, jak jsem říkal, ta schopnost načíst tu instrukci. Nejzjednodušeněji je to prostě nějaký registr, ve kterém je program counter, to je aktuální pointer do té paměti na ten aktuální program. Budeme tam mít 100% tu instrukční paměť, do kterých přistupujeme. No a pak tam budeme mít nějakou sčítačku, která vlastně jenom přičítá čtyři do nekonečná a aktualizuje ten program counter. No a vám z té instrukční paměti padá jedna instrukce, druhá, třetí, čtvrtá, pátá v pořadí, šestá v pořadí a tak dále. A teď jenom za to napojíme ten zbytek toho procesoru, že jo? Snadný. Co od toho procesoru vůbec chceme, jo? Protože to tady ještě nepadlo. Teď umí teda, ta naše malá krabička umí načítat ty instrukce, ale co teda ty instrukce musí být zač? Co, co očekáváme? V zásadě, aby jsme byli schopni naimplementovat skoro jakýkoliv algoritmus, tak potřebujeme rozhodně umět pracovat s pamětí, což pro nás je nějaký jako Dá se říct, jako sice omezený, ale obrovský prostor, do kterého my si můžeme ukládat data, se kterým můžeme pracovat. A k tomu nám slouží instrukce Loadword a store Word. Prostě nahraj a ulož. Potom, když máme teda ty data z té paměti, že jo, uložíme si někde do nějakých registrů, tak v těch, ty registry budeme nějak něco s nimi dělat, nějak je zpracovávat. To jsou nějaké aritmetické operace, takže sčítání, odčítání, jo, posuny a podobně. A plus k ním samozřejmě ještě existují speciální varianty, kde to není operace ulož do registru výsledek třeba sčítání dvou registrů, ale je to operace ulož do registru výsledek sčítání jednoho registru a nějaký konstanty. Přímo ta konstanta je nesená v té instrukci a vlastně tady už byste možná mohli si některý z vás zastavit a říct si, tak moment, tady přece se říkalo, že bude 32 bitová instrukce. Tak jak velký jsou ty registry? Jo? Jak velký můžou být ty registry, když máme instrukce, které jsou 32 bitový a ukládáme do nich data? Já vám řeknu, že jsou 32 bitové a to mi řekne, že nepůjde. A máte pravdu. Jde jenom o to, že vy ne vlastně ve skutečnosti do těch immediate variant neukládáte vše, všechny ty byty. Takže vy vlastně dokážete použít v té immediate variantě například rozhodně můžete udělat plus jedničku, minus jedničku, to můžete udělat. Ale rozhodně tím jako snadno neuděláte nějak při nějakého obrovského čísla, protože tam prostě v té instrukci do ní to nedostanete. Takže to má limity. Není to jakákoliv konstanta. No a poslední věc, kterou 100% budete potřebovat, abyste napsali jakýkoliv program, je, že musíme rozbít tu naši smyčku toho další instrukce, další instrukce, další instrukce. Takhle bychom nic nenaprogramovali, že jo. My potřebujeme uh, jít a ty instrukce nějak nejenom, že zařadíme za sebe, ale skákat i někde do nich zpátky. V podstatě potřebujeme smyčky. Jo, to, co z klasického programování znáte jako smyčky, tak je, že opravdu jenom doblihnete kód a vrátí se zase na jeho začátek. Co víc ještě, my bychom chtěli podmíněný smyčky. Takže máme instrukci branch equal, případně branch not equal, který vlastně provedou skok, pokud nějaká podmínka platí nebo neplatí a zároveň, že jo, nebo pokud ne, neplatí nebo platí podle toho, která to je z nich, tak buď to propadnou denu na další instrukci nebo skočí zpátky. No a poslední věc, kterou potřebujeme, je schopnost zavolat subrutinu. To je už takový jako na vyšší, dá se říct, úrovni, ale je to něco, co v programování prostě prakticky potřebujete vždycky, abyste mohli mít subrutiny. Takže to je v podstatě nepodmíněný skok někam, většinou buď to vo-offset, anebo dokonce vo-registr. Jo, na hodnotu, která je uložená v registru. A většinou s tímhle tím se zároveň i ukládá ta aktuální adresa v program Counteru do speciálního registru a vy díky tomu můžete skočit vlastně zpět. Proto jsou to jakoby volání korutiny. Všechno ostatní si zvládnete udělat sami, tohle musíte mít zadrátovaný. Tak, no a ten procesor samotný následně musí vlastně obsahovat tu schopnost toho dekodování a schopnost toho vykonávání. Takže asi tak. Uh, tady tam máme soupis všech těch instrukcí, které uh, dokonce v tom QTRV uh, simu fungují. Takže všechny ty instrukce dnes, ne že bychom se s nimi tady dneska setkali, ale pro úplnost, rozhodně se kterým se setkáme, je ten load word, store word, to jsou ty první dvě. Pak si rozhodně zkusíme něco sečíst, protože uh, nějakou tu matematiku byste asi určitě rádi viděli, takže když zkusíme add a edit to jsou uh, ty dvě další instrukce a uh, pak jsou tam instrukce skoku jako branch equal. No a když se podíváte, tak uh, tadyhle přímo máte v levém sloupečku popsáno, jak se vlastně ty instrukce v tom Asselboru přímo zapisují. Když rozeberu to in load word, jo, umám se, tady ještě je tenhle ten slide, <laughs> tak já se k tomu load word vrátím za chviličku. Ještě tohleto je vlastně přímo ukázka toho, jak se to kóduje. Mě, já nebudu se na tom zase tak dlouho tady zdržovat, protože zase tak úplně hromadu času jako na klasické hodinu a půl přednášce ve škole nemáme, takže Tadyhle je vlastně ukázka, jak ty jednotlivé vlastně instrukce, ty informace se dají do, toho, do těch jednotlivých bytů. Existuje několik typů těch instrukcí, který typ té instrukce to je, vychází vlastně z obkódu, ten je vpravo, všimněte si, že ten obkód je vždycky ve stejném vlastně bytech, takže to je to, čeho se ten procesor vždycky chytne, aby tu instrukci zdekódoval. A pak tam jsou, třeba podívejte se hned na tu první instrukci typu R, vlastně uložený, se kterýma registrama se pracuje. Když byste si to napočítali, ty byty, které jsou tam nad tím napsané, tak to skutečně odpovídá těm pěti bytům. Je tam rd, register destination a register source 1, 2. A pak jsou tam funkce 3, funkce 7. Já vám prozradím, že typ r jsou přesně ty aritmetické logické funkce. To znamená například sčítání. Takže to přesně je ve funkci 3 a v funkci 7 je uloženo Jestli to je sčítání, odčítání a podobně. Tak, Pak máte samozřejmě immediate varianty a tak. U toho immediate já se trošičku pozastavím, jenom na rychlo, protože když byste to srovnali, já nevím, jestli jste byli na přednášce někdy, pana doktora píše o kvetem MIPSu, tak tam předpokládám, že ukazoval, jak to vypadá na MIPSu, kde jsou jenom tři typy. A jedna z obrovských rozdílů tam je, že immediate operace jsou v podstatě v jedných bytech a je to jednoduchý všecko. Všechno to je v té instrukci I. A není to takhle složitě rozházený, jako to tady je vlastně v tom Risk v Ono to možná vypadá úplně šíleně, ale zase tak šílený to není, protože o co se oni tam snažili je, aby jednotlivý byty, když jsou v jedných instrukcích, tak odpovídali stejným použití, stejným pozici na bity. Ono to samozřejmě potom zjednodušuje to drátování v tom procesoru. Takže když se podíváte, tak tady je tabulka, jak by se skládaly ty immediate operandy, to znamená 32 bitové čísla z té instrukce. Trošičku malé vysvětlení hned u toho prvního. Všimněte si, že prostě nultej, první, až čtvrtý byte, až pátý, až 10, ty jsou jasně vypracovaný někde z nějakých bitů v instrukci. Jo, tam není nic extra, co vymýšlet, ale pak vám tam najednou zůstává obrovská díra. Jo, a co to znamená to Instruction 31 s těma šipečkama? To znamená, že se tam roztáhne ta, ten bit, který je na té 31. Ní bit té instrukce. Co to znamená je, no v podstatě je to znamenkové rozšíření. Když je tam nula, tak to je samozřejmě pozitivní číslo většinou, nebo jako vždycky, ne většinou, ale vždycky, a vy tam roztáhnete tu nulu, takže to číslo nezměníte. Když je tam jednička, tak, to, tak tam roztáhnete ty jedničky, prostě tam nasázíte ty jedničky a když to bylo záporné číslo, tak je to najednou záporné číslo, jo? Bacha, prostě jsou to znamenkově rozšířený čísla, takže když vy si tam napíšete F, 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 že jo, prostě samý FK, uh, tak on vám to ty jedničky jakoby doplní. I kdybyste prostě klidně udělali, že jo, osm a samý nuly, tak tam se objeví hromada jedniček, nebude to to samý číslo, uh, kdyby, jak, když bych to řekl jakoby unsigned, neznamenkově. Tak, no a... Uh, Tadyhle vlastně je ukázka, jak vypadají ty obkódy. To, co je tam zajímavé, co by vás mohlo jako zajímat, je, že jedna instrukce, jeden obkód nemusí nutně znamenat jedna unikátní instrukce. Protože speciálně u těch instrukcí typu R, tam je obkód i ale těch, co se má dít, je vlastně zakódovaný ve funkci 7 a funkci 3 v těch jednotlivých kouscích ty instrukce. Tohle se používá k tomu, abyste vlastně víc vyplnili ten prostor těch, vlastně těch, možností všech těch instrukcí. A zároveň vlastně je to docela jednoduchý, protože ono z pohledu dekodování se třeba v instrukce sčítání a odčítání nijak extra neliší, kromě jednoho detailu a to, že musíte aritmetologické jednotce říct sčítej nebo odčítej. Jo? A to je v zásadě ta nějaká, nějaký pole těch uh, funkcí. Tak uh, no, nebudeme víc o tom, co zabředávat. Uh, v podstatě je tady krásně rozepsáno přesně na ty byty, uh, který ten obchod platí a pro tu třeba tu funkci sčítání, že v obě dvě ty uh, funkce, function 3, function 7, uh, mají být nulový, pro to odčítání je tam jedna, jeden byt třeba nastavený. Tak, a když si chceme skládat ten procesor, teď už se opravdu blížím k tomu, že, si po, že se podíváme, jak se bude implementovat ten load word, a jak se bude dokódovat, a jak bude fungovat. Ale prvně si ještě tady ukážeme, z kterých bloků vlastně ten procesor jsme schopni složit. Už jsme si ukázali ten blok toho vlastně program counteru. a teď konc. Tady jsou několik oddělených částí. Za prvý potřebujeme mít nějaký leč, to je hned to vlevo. Který, který vlastně nám přesouvá věci zleva doprava na hodiny, takže ten procesor vlastně odděluje je deterministicky, jakoby běží na těch hodinách. Potom potřebujete mít nějakou instrukční paměť, nějakou ROMku, ze které taháte ty instrukce. Potřebujete mít ty registry někde, jo? takže ten register file, který zase nějakým způsobem indexujete, máte tam ty tři adresy, k tomu data, No a výstupem jsou samozřejmě dva, dvě, dvě datové sběrnice, 32 bytový, který z těch registrů vytáhnete. No a poslední komponenta důležitá je pro nás a datová paměť, se kterou komunikujeme. V zásadě potom potřebujete nějaký multiplexory, které to propojíte, nějaký ty drátky, tak říkajíc ty basy, které to všechno prospojujete a necháte tam ty informace skrz to týct. Tohle by nám na ten jednoduchý procesor mělo kompletně stačit. Tak, teď se dostáváme k tomu load word. V zásadě, co to dělá, je jenom opravdu, že se, že načte z specifické adresy do registru hodnotu z té paměti. No, tady máte vlastně krásně rozepsaný, jak taková instrukce, kterou byste napsali load word do registru 2, x2, z adresy a bacha, teď je tam x0, ta x0 je ten registr 0, takže 0 plus a 0x400. Tohle je prostě v hexa zapsaná adresa a je to 0 plus ta hodnota. Jo, kdybyste chtěli načíst přesně z nějakého toho registru, třeba tomu registru 3, tak prostě napíšete před to 0 závorka x3. Takže takovýmhle způsobem vy můžete vlastně kombinovat to, že chcete potenciálně jako na immediate hodnotu a zároveň chcete nebo chcete říct něco, co je v registru. Je to tatáž instrukce, jenom prostě volíte jinačí kombinaci registru a immediate hodnoty a podle toho vlastně to sčítáte. Ono to je, hned na dalším slajdu asi budete vidět, proč to tak je, ono to je využití té alu, která by v tom víceméně i svým způsobem stála v ten moment, ale je to jakoby takový hezký, protože díky tomu můžete například číst v případě load word například v pole jenom tím, že buď to inkrementujete ten registr, to je jedna z možností, nebo můžete dělat vlastně loop unwinding, to znamená, že vy si třeba chcete načíst tři sousední prvky, no tak vy vlastně nemusíte dělat načti prvek, inkrementuj pole, Načtí mi prvek, inkrementuj pole. pole, ale můžete udělat uh, vlastně načti prvek, načti prvek vo 4, uh, načti prvek vo 8, uh, protože je to 4 bitový a indexuje se po bajtech, že jo, takže 4, 8 a pak inkrementujete vlastně naraz, by redukujete vlastně ten kód. Ale efekt je úplně totožný. Tak, uh, Tohle tím pádem, abyste se nelekli, co znamená ta syntaxe, až to uvidíte v kódu, když budu to ukazovat. No a v důsledku tohle se nějakým způsobem zakóduje, je tam hezky ukázaný ty jedničky a nuly, pak z toho vypadne nějaký hexa. Vlastně v zásadě to je to, co ten procesor zajímá a co dekóduje. Podívá se na ten obkód, podívá se na to, že má pracovat s registrem 2, registrem 0 a vytáhne si tu funkci, která mu říká, jak velký slovo bude načítat. Tak, teď, když si to chceme teda zapojit, tak vlastně tam vlevo máme tu instrukční paměť, program counter, plus by tam byla že o ta přičítačka těch čtyřech, aby jsme běželi ten program do nekonečna. Musíme vzít ty registry, protože prvně potřebujeme vzít ty hodnoty z těch registrů. Takže si tam zapojíme ty registry hned jako za to, vybereme si ty byty, které odpovídají přesně tom, těm bytům těch registrů. Takže si všimněte, že registr destination, registr source, což je ten 7. až 11. bit pro ten registr destination a pro ten registr source 15. až 19. jsou zavedený do toho registra filu, Plus ta immediate hodnota je vyvedená vedle, obchází ten registr file a všimněte si, že vlastně tam je ten immediate decode, který vlastně zpracuje ty jednotlivé pole, jak jsme si ukazovali, znamenkově to rozšíří a pošle to do té alu. Alu to prostě sečte, to znamená, že sečte ta adresa, v našem případě ta 0, protože jsme tam přece tehrá zapsali tu x0, no a ta immediate hodnota, a ta se pošle jakožto adresa do datové paměti. Datová paměť si vybaví, co tam je na té adrese a dá to na read data. Tak. No, Super, akorát, že teď potřebujeme ještě to celé teda uh, vrátit zpátky do toho registru, takže to celé zasmičkujeme. Uh, a v tenhle ten moment, uh, když bychom to takhle nechali, tak ono by to vlastně, uh, kdybychom třeba například uh, přepisovali si ten registr, tak by to mohlo začít kmitat. Takže v zásadě bychom tam ještě měli uh, samozřejmě přidat ty hodiny, které tam jsou teď uh, do toho registra fileu a vybavujeme si to jenom na to. Plus zpátky s tím vlastně přičítáním. Takže tohleto v podstatě už umí načít do toho registr fileu něco z té datové paměti. Dobrý, to by byl první krok. Druhý krok, který ještě než do simulátoru, si ukážeme, je vlastně ukládání. To znamená, my jsme to dokázali z té datové paměti vytáhnout, my to tam chceme do té datové paměti vrátit. Takže úplně stejně je tady udělaný další slide, který říká, jak funguje StoreWord. Když bychom si to porovnali, tak si všimněte, že, že vlastně zase zároveň tam jsou stejným způsobem to všechno zakódovaný, až na pár detailů typu, a já si teď to přesně, to můžeme tady porovnat, měl by být jiný obkód, ale myslím, měla by být stejná funkce, což odpovídá. A v zásadě zase se tam pracuje s tím registrem 2. Tak, plus si všimněte, že tam je nějaká jako jinačí immediate hodnota. Pojďme si zapojit tohleto. Co tam musíme přidat je vlastně ten druhý operant, protože si všimněte, že register source 1 a register source 2, tam teď je místo register destination. Proč? No samozřejmě, protože teď konc, Nás, ne, my vlastně nemáme co kam ukládat. My chceme uložit nějakou hodnotu z toho těch registrů do paměti. A potřebujeme k tomu adresu, což je stále ten stejný registr uh, source, který jsme měli i předtím, to znamená ten 15. až 19. bit, plus ale k tomu vlastně vezmeme uh, ten 20. až 24. bit, v něm máme uloženou tu uh, vlastně ten registr, ze kterého to budeme ukládat, no a prostě to pošleme do write data. No a teď, když bychom vykonali tu instrukci, za předpokladu, že vlastně ta jednotka, která nám to zdekoduje, nastaví správně ten memory write, takže to řekne datové paměti, co má dělat, takže hej, teď on zapisuješ, teď čteš, aby vědělo, co vlastně s tou adresou má dělat, tak dokážeme číst a dokážeme zapisovat. No a to už se dá ukázat. Takže pojďme si ukázat vlastně, jak taková, takováhle věc je. První poznámka. V Jestli, když si budete chtít se mnou dělat, tak můžete na té adrese, jak jsem ukazoval na začátku, tak na ní můžete si přímo jít a v ní tam vlastně, když přidáte lomeno live, lomeno a ten installfest 2022.s, tak vám to zobrazí přímo ten, ten soubor. Ukládám ho přímo jakoby na ten server, takže kdykoliv, když se budete chtít podívat, co, se, co je vlastně tady na tabuli, nemusíte to opisovat, stačí si jenom to stáhnout od tamtud. Případně, prosím vás, je to i v popisu tyhle přednášky napsaný přesně tenhle URL, kam chcete jít, úplně ve spodu toho popisku. Takže od tamtud si to klidně můžete vzít a krásně ten soubor. Jinak, vlastně teď, jak ho vidíte, tak je to template, který, když tady vlastně si člověk dá, tak je to simple level uh, template. Já tady prvně kliknu, jak to na vás vypadne, když je to úplně nový, když se to na vás vypadne nově, s tím, že teda v pozadí máte ten core, který tady taky teda můžu zvolit prvně. Tak to na vás vypadne, když je to vlastně nově otevřený. Ten simulátor je možný různým způsobem konfigurovat. Pro nás dneska klidně nechme ten, nechme ten no pipeline, no cache, ale klidně si doma speciálně pokud budete mít zájem, proklikejte mož, vše možné konfigurace. Je tady možnost pracovat s pipelineovaným procesorem, což je, že jo, základní možnost, jak zrychlit procesor, který ale přináší nějaký hazardy, takže můžete mít tady hazard unitu, která je se pokouší řešit. Můžete si tady dokonce hrát s kešema, můžete si že, tady měnit statistiky paměti a porovnávat, jak vlastně vliv rychlosti paměti a zrychlení v keších má na váš náš program. A dokonce tady je i možnost nějaký jakoby rundam, rundamentální syst, operační systém, který tam jakoby je. V zásadě je to proxiva proxy do vašeho operačního systému. Takže ten kód, který máte v tom simulátoru, tak si například může i otevřít soubor, který je na vašem počítači. Pokud teda jako chcete. No ale pro nás pro dnešek budeme používat no pipeline, no cache, takže úplně ten nejjednodušší procesor, o kterém si dneska tady vyprávíme a dáme start empty. To load machine je vlastně, ono to standardně umí načíst ten program z binárky, z elf binárky. Takže vy vlastně můžete vzít GCC, LVM, a prohnat váš C-kód, jakýkoliv vlastně kód dneska, a pustit ho jenom pro ten risc 5 a pustit si ho na tom uh, simulátoru. Ne, že by to bylo extra rychlé, protože to není účelem rychlost, ale je účelem vidět přesně, jak ty instrukce se vykonávají. Vypadne na vás ten kód a já rovnou teda rychle skočím k tomu kódu a ukážeme si v tom kódu, co se bude dít. Uh, jestli jste nikdo neměl zkušenosti s assemblerem, když tak mě dejte ruku nahoru, jestli jste někdo už programoval v assembleru. Dobrý, dobrý, dobrý. <těk> tak... Uh, <těk> uh, dobrý, uh, já to s nejrych, v rychlosti proběhnu strašně moc. V zásadě uh, každá instrukce je na separátním řádku, Uh, máte tady něco, čemu se říká návěstí, uh, nebo anglicky se mu taky říká label. Uh, je to v podstatě název, který zastupuje adresu. Protože vy, kdybyste měli přesně napočítávat, kolik instrukcí jsou od sebe, ty jednotlivé instrukce, abyste správně napsali, o kolik se má skočit, tak to je prostě peklo. To nechcete, to necháte udělat kompilátor. Takže návěstí, vlastně loop dvojtečka, odpovídá adrese hned té instrukce, která je zatím. A když máte klidně dvě návěstí za sebou, tak obě dvě odpovídají stejné adrese. V tomto případě je tady ještě speciální návěstí potřežitko start. To je v podstatě entry point. Jo? Jak máte main do C, k, nebo kdekoliv jinde, tak entry point tady je potřežitko start a dokonce, když byste to komplovali C, tak on musí, všechno, co tady dáte, tyhle labely, tak jsou vlastně jenom pro ten jeden soubor. Takže musíte deklarovat, že jsou globální, že je to globální symbol. To se dělá tím tečka global. No a pak je tady poslední věc, kdybyste to viděli pro ten Risk 5 někde, option no relax, když si s tím budete hrát doma, jo, napíšete si hezký assemblerovský kód, proženete to kompilátorem a nebudete tam mít tu volbu, tak ono na vás vypadne jiný kód. Jo, nebude to ten váš kód, bude dělat to samé, ale nebude to on. A to je z toho důvodu, že ten kompilátor, to GCC, rádu dělá optimalizace a když je ty optimalizace zapnete, tak ono je udělá. Dokonce je dělá v zásadě proto, protože se očekává, že ten procesor speciálně třeba v pipeline se nějakým způsobem chová, a opravdu to nemá šanci změnit chování, tak je prostě dělá. Musíte ho přesvědčit, aby to nedělal, speciálně, když se chcete střelit do nohy. A to my, naše studenty, chceme střelit do nohy, aby se naučili, jak s tím pracovat, s tím procesorem, tak se tam přidánou relax, a on to přestane dělat. Takže pro nějaký jako přímý přehled, tady je to strašně hezký. Prosím vás, když to smažete tady v tom simulátoru, tak to vůbec nic neudělá, protože ten simulátor nemá uvnitř kompilátor, on neoptimalizuje, on vlastně vezme jenom ty instrukce, převede je na ten binární podobu a nechá je pustit. Jo? Je dost hloupý na tom to. Tak, no a v zásadě tady vidíme ty dvě naše instrukce, o kterých už jsme mluvili, load word, store word. Co se tady děje, je, že my vlastně z adresy, 0x400, což je 400 adresa, což je tady řečeno datová sekce, organizace začíná na 400 a je tady napsaná tohle slovo, to je někde v té paměti. No a plus tady máme store word, který to uloží. Uloží to, všimněte si, vo čtyři bajty dál, takže vo jedno slovo dál. Pak je tam branch equal, který je to bezpodmíněčně, všimněte se x0, x0, takže 0 se rovná 0, což je vždycky pravda, skočí zpátky na loop, na to návěstí loop, takže to on když já pustím, tak bude do nekonečna běhat. Tadyhle je tlačítko nahoře pro kompilaci, compile source and update memory, kterým, kterým my si to skompilujeme a teď si to můžeme odkrokovat. První, co se stane při loadu, je vlastně načtení. Tady vpravo vidíte tu hodnotu v té paměti na té adrese 4.0.0. A všimněte si, že při tom prvním vykonání tady se načetla do stack pointeru ta x2. Skočme takhle na ten core, ono se to dá i hezky přibližovat. Jestli se mi to teďka teď bude chtít, a já držím špatnou klávesu. a ukážme si, co se vlastně skutečně stalo. Tady je vlevo, když se trošku roztáhnu, bude vidět kódování té instrukce 4.0.0.0.2.1.0.3 a šiněte si, že to kódování je i tady vlastně z toho, co vylezlo z té programové paměti. Takže se opravdu vzala ta instrukce, tady se skutečně vzalo, rozdekódovala ty nuly, Jo, takže registr source 1 je nula registr source 2 by byla nula, v našem případě ale nás zajímá ten registr destination, což je ta dvojka. A tadyhle můžete i vidět, jak se rozdekoduje to na signály, které jdou do toho zbytku procesoru a ovládají ten zbytek procesoru. V zásadě v našem případě je to pro nás nejzajímavější jenom z toho ohledu, že tudy má takhle zde jeden operant do ALU, tudy má takhle jde druhý operant do alu, tady si všimněte, že je jednička, ten multiplexor je přenastavený do dolů a z alu vypadne adresa 400 a za to ve paměti vypadne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, což jde takhle do kolečka, do kola, do kola, až do toho registru. Takhle vlastně vy v tom QTRV simu si můžete projít přesně, jak se ta instrukce vyhodnotí. Po každém drátu, po každém bytu se podíváte, jak se to zdekodovalo a co ten procesor udělal. Abyste mi věřili, že funguje i StoreWare, tak kliknu po druhé a tady vlastně vpravo uvidíte, že se skutečně to překlopilo o ty čtyři bajty dál a je to tam. Takže takhle proběhlo to překlopení. Já to klidně můžu pustit plynule, takže nějakých pět instrukcí za sekundu a tady vlastně můžu klidně změnit tu hodnotu na něco jiného, a všimněte si, že on se za chvíli změní. Jo. V zásadě to je takovýhle jednoduchý přístup k tomu. To jsme si ukázali minimum. A já to teď trošičku zrychlím a ukážeme si matematiku. Takže další, na dalším slajdu máme vlastně ukázku sčítání, jak se dekoduje. Pojďme si to zapojit. Vlastně to, co je důležité, je, že my v ten jeden moment potřebujeme říct, že se nemá brát i míry hodnota, ale že se má brát ta uh, hodnota z registru, takže tam je ten Allusource signál novej a plus uh, my vlastně musíme oběhnout datovou paměť, my to nepotáhneme přes datovou paměť, že jo? Takže my si ji oběhneme, to je ten druhá červená čára, která tam přibyla a jediný, co je důležité, tak si musíme vybrat, jestli to chceme tu hodnotu vlastně z té alu, anebo z té datové paměti. Takže tam další multiplexor. Když si to ukážeme velice snadno, tak klidně pojďme vzít tuhle tu hodnotu. Uh, pojďme uh, udělat, že tady vlastně dáme další slovo. Word 0x a dáme klidně prostě, že to přičteme o dvojku. Jo, tím pádem tadyhle to to přeskočí na nulu a tady se objeví osmička. Tohle to samozřejmě musíme tím pádem posunout o kusíček dál na 8, aby jsme to zapsali správně a tady si načteme load word do x3 x 404 omlouvám se x0 no a do x dvojky z té x2 a x3. Tak, mělo by se vám to propsat na ten internet a teď, když tohleto znova tam nahraju a začneme si to a vlastně si to pustíme, tak se všimněte, že tady se objevila 7a protože já jsem blbej, protože jsem samozřejmě počítal z hlavy tady v nervech <laughs> v desítkový a ne v hexa. <laughs> tak, euh, dobrý. Takže tady máme tu co hodnotu. Klidně zase můžeme to tady s tím hrát, takže zase tu co dvojku klidně můžeme změnit třeba na, nevím, F, -ko. jo, a on se tam přepíše jiná hodnota. Jo, takže takhle. Je to fakt jako ta nejjednodušší, co, co to můžete očekávat. Jo, já vám, já vám tady přednáším na... <laughs> na moje, inter, na moje interní slajdy. Tak, ani to neřekne nic. Tak, stejným způsobem je sčítání, odčítání, jenom se prostě mění alu a obdobně se přidá i immediate operace, kde vlastně vy můžete přičítat ty immediate hodnoty tak, jak byste byli zvyklí klasicky přičítat třeba konstantu jedničku nebo pětku, desítku, je to na vás. Tak, a poslední věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, je vlastně reálná jakoby aplikace do toho, kam až se to jakoby dá dotáhnout, a to je, že oni tam jsou periferie naimplementované. Ty periferie, já jsem se tady přinesl desku, se kterýma studentama mají taky co do čest, v ní je teda ARM, ale ty periferie jsou v zásadě totožné, až na display. A specificky to, co vám tady zobrazuju, jsou tyhle tři otočné voliče, a my si s těmi těma otočenými voličemi a květem se můžeme hrát. Pojďme si velice rychle na těch instrukcích, které jsme se už teď naučili, to znamená load word, store word, uh, ukázat uh, vlastně co můžeme udělat s nima. A to je to, že vlastně jenom překlopíme tu specifickou adresu do, uh, do toho uh, nebo z té specifické adresy to překlopíme uh, do RGB. Když to vytáhnu, já jsem si tady někde ztratil svůj prohlížeč, <gledaný> takže já si tady v rychlosti dám github.com sim a vytáhnu si z něho adresy, periferie, adresy, tak to máte naživo, jak se rychle k tomu dá dostat. Ta adresa je tadleta a tak, takže my můžeme klidně udělat load word. Všimněte si, že to je ale bázová adresa. Takže to, co my budeme potřebovat, je ve skutečnosti si přečíst uh, tohleto, ten spill drag knop 8-bit. Takže k tomu ještě musíme přidat 24. A tohleto samozřejmě, uh, když to takhle mu to nechám, já to zkvále ukážu, tak on mi zavře, že je to uh, exit range takže to, co ve skutečnosti potřebuji udělat, je, že udělám load adres do nějaký třeba x1, si tam dám tuhle tu adresu. A já ji tam zase pěkně vrátím na ty nuly. Jo, zpátky to vracím na tu bázovou adresu. Tak, tady nechám jenom 0x24 z té x1 a tady tohle odmažu a to, co uděláme, je, že to uložíme a uložíme to do jedné z těch RGB diod. Takže RGB 1 jedna do 1.0. Jedna a zase z x1. smyčka jinak zůstává se jiná. Prostě neustále překlápíme ty hodnoty, jenom to teď děláme z jiných adres. Když to pustíme, uh, jo, pustíme, ale zkompilujeme prvně. Tak, a zobrazíme si uh, periferie. Tak uh, už je tady něco nakrouceného. Já to vrátím hezky takhle zpátky. Tak, jo. A. Teď vlastně já si můžu klidně kroutit těma periferiema a on mi to bude překlápět tu hodnotu na... Jestli mi to začne překlápět, překlápí. Já jsem tady měl mal, malou hodnotu tý modrý. Tak, a on mi to bude překlápět tu hodnotu do té letky. Takže to je taková ukázka toho, co tady jde, klidně se to dá zobrazovat. Je tady i vlastně možnost terminálu, na který už dneska nám nevyzbývá čas, takže sice jsem tady měl připravený slajdy na terminál, ale nedá se nic dělat. Já skočím na konec a to je vlastně jak vlastně ten první krůčky v tom simulátoru, k čemu vlastně jsou. Já bych vás prvně odkázal na předchozí přednášku o MIPSu, jestli jste ji neviděli, z Linux Days 2019, kde je taky hezky ukázaný vlastně ten základ, ale pro ten MIPS a řečený i trošičku víc věcí o tom. Dále třeba například studenti, kteří vlastně takhle jsou zasvěcený a potom pod vedením takovýmhle pracují, tak například dokáží dělat věci typu, že v Nutixu, což je mikrokontroler, operační systém pro mikrokontrolery malé, zvládnou napsat driver pro Ken, který vlastně přijme ten mainstream, ten mainline a dokonce se to portuje i na další čipy, No a zároveň samozřejmě i ty samý studenti, kteří třeba těm tom psu se učili, tak už pak vyvíjeli kvete RVSIM a dále se to rozšiřuje. Dále vlastně se sbírá feedback přímo od těch studentů k tomu, aby přímo jim se na tom dobře pracovalo. No a díky tomu, že ty periferie mečují i s tou deskou a studenti se na ní učej, tak se setkají i s Armem a se Zinkem, který vlastně aktuálně třeba, vím, že ten Zink lítá i někde ve vesmíru, takže se dá opravdu se dostat už pak jako takhle i krát, jenom s párma krokama k tomu, že už jsou to opravdu velký jako věci, které stojí za, za, zmínku a jsou zajímavý. No a v neposlední řadě, ne, já nemám, jo, tadyhle. V neposlední řadě uh, vlastně uh, můžete se setkat uh, vlastně s lidmi, kteří to co dělají. Na Embedded Worldu, jestli budete, tak uh, se klidně tam potkáte. Tam i, bude tam mít uh, pan doktor píše o tom i přednášku. A Co prosím? a to a v hlavě nevím, já tam nejdu. <laughs> uh, ale uh, asi, když zadáte do Google, tak to určitě najdete. <laughs> tak uh, A poslední věc, protože z toho se mi líbilo, já vám přečtu, co, <laughs> co mě pan doktor Píša uh, poslal, uh, protože to, bylo, to je hezký. Uh, byl v a uh, vlastně psa, napsal mi, že. V, za studenty Apo a <laughs> za to, aby temnota a NDA nezvítězili, zapálil v klášteru Lo v roce 2019 svíčku. <laughs> Takže tak a to je vlastně ode mě vše. Je teď asi nějaký malinkatý prostor na, na otázky. V tom kódu z těch ukázek jste použil branch equal, nulové registry a potom ten, to návěští. Mm -hmm. Ale ještě, jestli vím, tak v risk 5 existuje pseudoinstrukce která vlastně je jump and link 0. Jestli má to nějakou výhodu používat toto? Uh, v zásadě uh, tam jde jenom o to, uh, jestli budete linkovat nebo ne. Já se tady vrátím uh, klidně zpátky na ten soupis těch instrukcí. Ona tady je i napsaná. Uh, ten jump and link jo. A v zásadě tohle je o tom, ty branch equal skáčou relativně v určitý stávající pozici. A jsou, dá se říct, i efektivní na to, abyste psali smyčky, prostě, protože tam se vždycky vracíte dopředu, nebo, nedej bože, přeskakujete jako nějaký kód. Jo? Ale když samozřejmě chcete skákat někam daleko, tak je lepší ten jump and link, specificky protože se pak můžete vrátit v případě, že opravdu chcete bezpodmínečně skočit, tak to je takový, jako už se to kreje. Jo? Můžete prostě říct jump and linku, že, nemá, že, má dát return adresu do registru 0, tím pádem se zahodí, že jo? A stejným způsobem můžete říct branch equal 0 se rovná 0 a skočit vlastně, jo? Je tam jenom vlastně rozdíl, že když byste, že jump and link, můžete skočit relativně vůči registru, takže můžete vlastně vzít hodnotu z registru a skočit tam což u branči úplně nejde. Dobře, děkuji. Myšleno, v podstatě ty instrukce mají svůj důvod, ale jako dá se redukovat v některých případech, že je jedno, která se použije. No. Tak. tak buď to bylo vyčerpávající nebo moc rychlé na vás. A tak či tak, jestli nás žádný nápady, nebo žádné otázky nenapadnou, tak rozhodně, že když vás napadnou později, tak můžete mě si odchytit někde na chodbě a zeptat se mě na cokoliv. Tak děkujeme, tohle byl Karel Kočí, děkujeme, že byl tady u nás na Install Festu.